Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího videa s Vendou. Čus. A dneska tady máme takový jako pokus o nějaký video, co není jenom Roblox a Simici a něco takového. A máme tady hru Don't Starve Together a absolutně nevím, o čem to je. Survival hra. Survival, tak jo, to je jediné, co možná vím, jo. A že to je hodně ve tmě a že to jsou dost divné postavičky. A hodně těžký to je. Jo, to Benda Flut říká taky, takže určitě to bude spíš hra o tom, abyste nám hezky radili, teda hlavně to, co se týče mě, abyste mi radili, no, aby jsme to dotáhli co nejdál, takže asi tak, doufám, že se vám to bude líbit, když tak mi napište něco do komentářů. Nechci tam vidět komentáře, že to neumím, nebo tak, ano, neumím to, proto to hraju tak, to abyste mi radili. A hraje to Maki poprvý, vlastně i já jakoby to, no bo já jsem to hrál už, ale... Neumím to. Známe Vendu, jak když hraje nějakou hru a absolutně tomu nerozumí, tak víme, jak to dopadá, že jo. No nic, my se do toho vrhneme. Nějak jsme si tady četli ty různé postavy, co kdo je v čím dobrým. A zatím, co se mi mě zatím jako nejvíc zamlouvá, tak je vlastně ta asi taková ta klasická, jak to říct, postava, která tady, že jo, jsou první dva, které jsou jako takový ty nejvíc... Jak to říct, basic nebo prostě takový ty klasiky. A Venda si bere tohleto spodního, teda jestli to je kluk, nevím, asi Walter, jo. Jo, jo. Asi jo. Jinak, jako co se ještě nám zamluval, tak byl ten pavouk, ale tam něco Venda říkal, že tam je něco s tím... Aby se nebáli ty ostatního, no. Jo. Takže jsme si to nevzali. A já si ji beru díky tomu, že má to světýlko. A vlastně i Medu tam má, ne? Co jsem tam viděl. A jo, tak medved mi je úplně A pak najednou to bude tvůj spojenec a bude tě ochraňovat, už to no povidím. Jasný, proč ne, ale teďka mi je jedno, teďka je hlavní důležitý to světýlko. My se do toho vrhneme a uvidíme, kde se spawnem, doufám, že budeme někde u sebe. Maki, ale tvůj média, nebo co to je? Ne, počkej, to není náš. To je vlastně můj! Koukej, hele, jdu za mnou! Okej. Dobře, vlevo tady máme teda, jasný, co si můžeme teda craftit, světlo, okej. Okay. Jinak Maki, pojď pomalu, jistě musíme sbírat úplně totálně všechno. Chci rovnou hned na začátek říct, že věřím tomu, že v této hře budeme strašně moc umírat. Věř tomu. Já tomu věřím, jinak mě zajímá, nevíš... Já si srnu, že už je noc. Tím jsme to Pom teprve... Světlo. My jsme to teprve teďko začali a už je noc, jo. To si děláš fakt legraci, ale. No dobře, proto... tak Maki, já musím chodit s tebou, protože no, to jsme... No musíš chodit se mnou. Examine a nemůžou se vzít třeba ty světlušky? Asi ne, nevím. Hele, musíme si pomalu a jistě vycraftit samozřejmě nějaký světlo. Potřebujeme na campfire. Jo Maki, pozor, když jsme ve tmě, tak kolem nás se můžou objevovat takový temný přízraky, jo. Což je docela dost hnusný. Napravo. Abys viděla, nebo pojď možná k tomu světýlku, pojď tady k té bráně, tam máme jako aspoň nějaký světlo, že jo. Tak ať si jdeš do tmy, že jo. Ať si to tady plus minus teda na začátek nějak jako vůbec... Ne, musíš stát na té kytce. Já chci sebrat, ono to nejde. Já jsem si to sebrala. Prosím tě, napravo, aby si viděla, tak tam máš samozřejmě den, jak dlouho to trvá. Víš, za chviličku bude druhý den, což je no, super. No jasný, noc jenom chvilku. Pod tím je samozřejmě jídlo, tvoje životy a hned pod tím máš ten mozek. A já jsem si teď už vzpomněl, k čemu ten mozek je. Ten mozek, ono se ti to snižuje, furt neustále se ti to snižuje, právě díky té noci. No, už mám 120. A když se ti to sníží na takovej, já nevím, prostě na nějaký určitý počet, tak najednou kolem sebe začneš v noci vidět takový přízraky hnusný. A ty tě chtějí sežrat. Už mám toho medvěda. Jo, a jo, a můžeš s ním něco dělat? Ne. Tak nevadí. Hele, pojď, jdeme sbírat tady ty seplingy. Ježiš, já vždycky kliknu, jak kdy byl na tebe. Ty seplingy se myslím, že resetujou, jo? Že vidíš, že on má takovou jenom tyčku, teďko když ho sebereš. Musíme zároveň sbírat i flinty. Já chci toho medvěda dát dopryč, jak se to dá? Ne, světlo nechci. Vůbec nevím, já mám třeba pořád neustále v ruce ten. Jo, pravým tlačítkem dole, vidíš? Dole vpravo, tam máš toho medvěda, kde je pravé tlačítko na to. Už to mám. Super. Sbírej i grás, vlastně sbírej úplně. Já budu sbírat úplně všechno. Jo. To mi možná půjde, protože víte, když koukáte nějakou sérii u nás, jako co se týče Minecraftu, tak já sbírám úplně všechno. Logicky. Hlavně co se týče stromů. Jinak Maki, když dáš Q anebo E, tak si můžeš přehodit takhle ten pohled. A ne, mě se celkem, já si to nechám asi v tomhle tom pohledu, protože
A myslím si, že tenhle ten pohled zrovna patří k této hře, takže si to asi nechám u toho, jinak ty mě nikam nezdrhej, jo? Neboj, vidíme se napravo, vidíš. To je jedno, co když mě najednou něco napadne. Ještě možná bychom měli říct, že jsme si s Makinou nastavili mod Endless, aby jsme, když umřem, abychom se respavnuli a vlastně mohli pokračovat dál, protože nikdy nechceme, aby jsme umřeli a museli to hrát opět si znova, že jo? Přesně. Takže doufejme, že to bude aspoň takhle fungovat dobře, no. A mě tak napadá, jak budeme sbírat dřevo. No takhle, my jsme, jak si teďko tady nabíráme ty saplingy, tak napravo, nebo nalevo, máš potom možnost si vytvořit nějaký tůly. Jo, potřebuji šutr. Já mám flinty nějaký. Já jsem ještě šutr neviděla žádnej. Já už mám sekérku, hele. Já nemám šutr. Takže jinak, ha, šutr. Jo, šutr. Beru. A ber určitě tu nebo... i tu, já beru karotku. Ale já bych to vzala, boha, tak mi to... Ne, nenechám ti to. Tohle možná není dobrý nápad, že to hrajem spolu. Bereš mi moje věci. Já teď jdu pokácet už nějaký stromek, jo. No to si klidně kacej. Tak. Já mám na to suroviny. Hele, zajíc. Jo, zabij ho. Bude maso. Ježišmarja, tady jich je. Sakra, to nemůžu brát. Já potřebuji ještě jeden čutr. Ne, já si můžu. Ale já bych radši chtěla ještě jeden ten čutr, abych si mohla právě udělat krumpáč. Dobře, já taky právě potřebuji jeden šutr, no. Nechceš mi ho dát? Ne, vždyť žádný, ne, vlastně mám, ale nedám. Maky, zmetku. Ale já pak to bych nějak dojdu, jo, zatím takhle budu tady za chvíli. Počkej, já už teďko nevidím. A já tě vidím. A kde? Dole, vpravo seš, ode mě teda. Já až teprve teďko tě vidím, no. No dobrý. Vidíš, já tam byla úplně pidoulinka, víš, nebo ty jsi byl hodně pidoulinkej. Jo takhle, to já tě vůbec neměl teda. No vidíš, nebo jsi čumil blbě. Ne, koukal jsem nahoru. Nevadí. Já taky potřebuji teda nějaký ty kamenky a možná potom tady by to, co tak si pamatuju, měl by nebo mě dej ten jeden čutr. Ty máš jeden, byť. Mám, no, nedám. Dej mi jeden čutr a já budu mít, ty budeš mít cekerku, já budu mít zase pickaxe. Hej, počkej, tak já si to budu najít ještě někde. Ježíš, bra, ty seš chamtivý, to má být spolupracovní hra, ty vole, už teďka mi nepomáháš. Spolupracovní hra. Dobře, no. A nesrat? Ale jo. No. Očkej, něco tady teďko nechala. WTF, nějaký pták tady teďko nechal nějaký sýry, no tak jsem si je sebral. Má tady se je posadil, voda. Mám kámen. Tak se a... Ale počkej, tady je právě velký, víš, takže já rychle udělám pickaxe. Já ho tam měla celou dobu, dokonce dva. Jenže ty jsi chamtivý a nechtěl si mi dát šutr. Ale no tak. No jo. A začíná noc a nejseš u mě. Mám gold. Mám zlatý nugget, já ti toto, já ti... už jsem nějaký vím, k čemu je ten můj pet. Ten můj pet je k tomu, abych mohl do něj dávat věci, to prostě, jak to říct. Prostě malý zvíře, který ti bude neustále chodit za tebou a můžeš do něj dávat věci. Mhm, já minuju, já na to musím furt klikat. Takže máš už taky krumpáč? No jasný. Začít držet. Ježmara, co to tady je? Ježíš, tady je krtek! Zabila jsem krtka! Dobře. Já už teda, Maki, běžím zpátky, protože už Žiž, máme... Ne, ke mně vůbec nechoď. Nemusíme, já Maki. Já tě tady nechci mít u sebe. Pojď k tý ne, nikam bráně. Nejdu. Ne, nikam nejdu. Bude noc, Maki. To mě nevadí, já mám světýlko. Který sice nevydrží dlouho, ale mám světýlko. No dobře, tak až na tebe budou to skákat příšery, tak se mi nediv. A mě to nevadí. Fakt? No. Co to? Tak umřu a co? No právě. Znova žiju, ne? Ale ne tam u toho. Hele, máme tady další šutr si vezmu, že jo, Vende mě opustil, tak asi každý bude hrát to svoje. A díky, já jdu k té bráně. Ti to celou dobu říkám. Ne, opustil jsi tě. Makino, pojď zpátky k bráně, já už tady dělám kemp. Ježišmarja. Já tady sbírám šutry, mám 3 goldíky, že jo. Už tady máme campfire. Já můžu, když dám pravým tlačítkem na ten kemp, tak prej můžu povídat nějaký příběhy. Já jsem ne, scout, prosím, jo. Nemluv. Já jsem prej scoutík, že jo. Ne, fakt jo, podle toho oblečení bysme to ticho, nepoznali, Maki, no. Jako. Ticho. Ježišmane, tady obcházím vodu. A jak... Počkej, ty tady vlastně máš... Já vím co, potřebuju no. Dřevo. Potřebuju jedno dřevo, takže... kde mám sekerku? Tady. Když budu mít jedno dřevo, tak můžu udělat nějaký stroj. Díky němuž můžeme potom nějak dál pokračovat něco. No. Takže počkej, já ho tady dám. Science... Jo, Science Machine ale se to jmenuje. Ale nemůžeme tady třeba udělat, já nevím, nějakou...
Koukej. Jako kolem nás něco? Ne, jako čestku, bednu. Jo, to určitě bychom mohli, ale možná si ji musíme nejdřív vyzkoumat. Jo, tak. Počkej, science. Tady, tady toho je celkem dost. No, teďko se to odemklo, vidíš to? Já to třeba nemám. Možná, jo, ty musíš být kolem toho, pojď, pojď blíž k tomu a ono se ti to odemkne. Vidíš, no, nový věci. Teďko se ti odemkla dokonce i ta lopata. Je, pozor, musíme dát dřevo do ohně, hele. A máme větší. A jak to tam dám? Jako kliknu na to svoje, jo, takhle. Vždycky do toho to dáš, jasný, no. Jasný. Tak, dobrý, teďko máme teda noc, tak musíme teda se fakt jako tady u tohohle nějak zdržovat. Schválně, hele, povídám. Ne, prosím, nemluv. Ech. To je jak kdyby trumpeta, že jo? To je hrozný. Pardon, no, jsem si chtěl hammer, popovídat. Čemu mi je hammer? Podle mě potom na ničení nějakých struktur, bych řekl. Jo, jasný. Tady mi to ukázalo. Maki, já mám hlad. No, a co já s tím? Snědl jsem kytičku. Sežar si, jo, jo. Já vůbec taky na to nečumím, na ten hlad, jo. Hm. To jsme celkem vřiti s tím hladem, já mám 33 teda, jako. A mám i berísky, no, tak aspoň něco. Hej, mám 113 mozků, zvedá se mi to. Mám svojí... Nevím, co to je, jo. Ale začíná nám už den. Ano, den číslo 4. Ty jo, zatím jsme nic nepotkali, což je jako škoda, že jo? No to je dobře, možná bych řekl. Ne, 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 to je právě škoda. Já teda koukám, jestli nemůžu dělat nějakou tu čestku, ale zatím teda nikde nevidím nic. Já se jdu sem takhle porozhlednout dolů, aha, směrem dolů, chápeme se. Hele, já udělám motiku, jo, ať se nám tady, můžeme něco farmit, jo. Ok, tak já ještě tady beru nějaký teda věci, zároveň flint jsem tady našla, mrkev bychom mohli teda nějak jakože farmařit. Já právě nevím, jak máš farmařit, protože já mám tu motiku, ono jako tady nic s tím nejde dělat. Asi jenom na okrasu. No to není na okrasu určitě, hej, jenom. Vidíte to, já tam chci. Zkusíme to obejít a jdem tam. Co tam máš? Já nevím, vajíčka nějaký. Vajíčka? Ty vole, tam jsou nějaký vajíčka, hele, čumte na to. Spider den. A tak ne, spider to je, tam jsou pavouci, tam nechoď. O můj bože, tak tam půjdem. Kdo víte, tak ten se strašně bojí havětí, takových osminohých, šestinohých tam... a tak. Hlavně pavouku, protože já tam vidím goldík, víš tady. Já tě chápu, ale tam jde spíš o to, že... Jo, počkej, čestu můžu udělat za 3 prkna, jo, by the way. Okay. Ale nevím, kdo má sebe prkna. Tam jde spíš o to, že Maki na 100% tam chcípneš, víš. A mě to nevadí? Tože? No, to proč by mi to mělo vadit? Ten náhodou dobrý. Hele, tak já taky budu dělat tady. Je, hele, šiška! Je, já můžu to dropnout nebo zasadit strom. Já u nás ale tak ho zasadí u nás. Strom. Hele. Můžeš ho zasadit u nás aspoň. Strom, vidíš? Počkej, počkej, já škrátím. To můžu jenom dropovat. Když tady nám roste stromek. Ukáž, běžím k tobě. Ten pidi tady. Nevidím ho vůbec. Tady, hele, dělám ti tady farmu. Jo, jo. Ale já hlavně nevím, jak mám hej, třeba jako... Hej, co to je tohleto? No já nevím, taky bo... Čau. Come to little guys, I just want to roast ya. No tam asi evidentně budeme potřebovat něco, co bychom tam postavili, abychom se tam dostali. To je hustý. Nevím, co to je. Hele, tak já udělám teda tu čestku, jo? Dobře. Teda vlastně, já nežím, musím si udělat teda ty prkna. Ano. Prkna udělám tady, ano, prototyp. Skvělý. A musím to udělat víc, potřebuji 3. Mám takže... dvě tady, hele, počkej. Máš dřevo? Tady. Jo, dej mi víc ještě. Nemám, jsou tam dvě. No, no tak já potřebuji ještě víc, potřebujeme trošku víc pokácet. Šišmarja, tak to jsem teprve začala nekácet, ty vogo. To musíš jako chvilku počkat, než něco vůbec jako nasekám. Navíc ono jí to dost trvá, že jo, co si budem. Můžeš máky držet jenom, nemusíš klikat. Ale já ráda klikám, to už bys mohl vědět. Kdo víte? Tak, když jsme něco hráli, tak já ráda strašně klikám. To je pravda. Tak jo, nesu ti tady další. Dobře, já tam hned půjdu za tebou, ale jak to ti šel dolů. A teda ta základní je docela taková, no, na prd. No. Protože jedním seknutím se ti dá 1% dolů. A tak s tím musíš počítat, že když je to jakoby, řekněme, že úplně to nejvíc, prostě jakože nejjednodušší. Co je? Co jsi našla? Hele, zasadím ti tady farmu.
Mám stromky, ale tady stromeček, tady... Já ti říkám, že tam zasadím ten stromek, tak tady bude stromek. Já ti říkám, že ti ho tam zasadím. No co, tak radši to zasadím někde u nás, než abych zase chodila někam takhle daleko. Sice jo, pak budeme muset chodit jako fakt asi hodně daleko, protože co si budem. Venda tady pokácel pár jako stromků a už tady nic není. Hele, za vodou, tam co to tam je, jak tam byla ten nějaký ten kámen v té vodě, tak za tou vodou tam je docela dost stromů. Hele, rák! Jo? Jo. A čum, tady máš dřevo. Hele, tady je rák, vidíte to? Hele, čestku mám, jo. Můžu jít do vody? Nemůžu. Tady je rák, já chci toho ráka, kurňa. Hele, čestku dám zatím sem, jo, koukej. Dobře. Možná bylo blbý to tady posadit, tady tyhle ty stromky sem takhle, ale to nevadí, já to pak jako přesadím, až to vyroste. Jinak, těžko říct, no. V té čestce, co jsi tam dal? Nevím, zatím tam dávám prostě všechno možné, co třeba nepotřebujeme v tu chvíli, bych řekl, ne? Jo, tak hele, zlato. Zlato. Mám nitre nějaký, co to sakra je? Asi bych řekla, že tohle. Dobrý. Jo, tak ne, tak ty říkáš, že to je zlato, ale to je nitre. To není zlato. Já ti říkám, že hele, teďka tam jsou rybičky, vidět, že to je rostomilý. A teď, to jsou piraní. Teda, no, trošku to tak jako vypadá, ale jako vidíš jenom ty stíny, jo? Jako nevidíte přímo ty zvířátka, ale to je tak hezký. Prosím tě, nemáš nějaký ty, tu trávu? Mám dvě. Potřebujeme... Tady něco... Co? O můj bože, viděli jste to? Co tam bylo? Tady vyskočilo něco z vody ohnivýho, viděl jsi tam tady? To světílko, no. A pak to vyskočilo sem a pak to šlo zase dolů. Jo, trávu mám dvě. Já taky tady ještě jdu nějakou nabrat. Sakra, já opět hladovím. Jo, vidíte. Žeru. Ty kráso, ale to já hladovím jak svin tečko. Ježiši, ty buclatý tvářičky, to bylo taky hustý. Já teďko přemýšlím nad tím, jak sakra chceme jako získat nějaký jídlo na začátek. To je úplně v řiti. Žeru kytky, mám 92. Jinak, hele, kde máme ten... Co? Fire. No, on se spálil, protože už je do popel. Jo. Pokud do toho nepřidáváš to dřevo, tak se ti z něho stane popel právě. Dobře, tak já jdu tady vzít ten malý stromek, protože abych udělala právě něco. Protože tady zase opět nic nemáme, takže si dělám celou torčku. No jo, a já furt přemýšlím, jak udělat nějaký jídlo normální, to je totálně na pěst. Mám torčku. V tom science možná něco, že by mohlo být, počkej, jdu blíž. Hele, food, tady vidím. Jo, už to tam je. Můžeme si udělat knížku s jídlem, jakože tam bude mít recepty, nebo si můžeme... To já nevím. A v podstatě si teďka nemůžeš udělat vůbec nic. Napište nám lidi do komentářů, jak si můžeme udělat nějaký jednoduché jídlo. Jo, přesně tak. Nebo jak vůbec, jakože třeba i farmařit, pokud to jde, nebo tak, to by nás taky asi nejvíc zajímalo. A jinak koukám, že si můžeme udělat backpack. Ten si uděláme až příště. Dobře. Počkej, já mám move the ground around. Já asi jsem teďko přišel na to, že koukej, mám bydle. Ale, počkej, zasadím něco, jo? Počkej. Čemu ti jsou vidle? No, tak na sázení, ne, třeba? Jinak začíná noc a jsme v háji úplně totálně. Pick up forest turf? Cože? Je hustý, že já jsem taková hezky barevná, Venda je takový jako šedivej. No, jinak jakože to. Já bych asi Venda viděla to tak, že tady to zatím pro dnes je taková jako menší ukázka. Můžete se všimnout, že jsme fakt hrozný jelita. Bych to tady ukončila, vy nám napíšete do komentářů. Zapal, rychle. Už mám. Slyšíš to? Jo, něco jsem slyšela. No, to není dobrý. Já se začínajím. Já bych to tady ukončila, protože jsme fakt hrozný elita a vy nám určitě do příště něco poradíte a tak. Takže to asi tak. Doufám, že vám to zatím líbilo, ta naše, takhle, ty naše reakce zatím, co tam jsou. Takže tak. Dobrý. Krásný den začíná, ano tak. A my to tady končíme, mějte se krásně a čus. Čus.